Ja viem, že som nicka, ale taková... Nechám sa snad utopiť sama. Nebo k ní proste pôjdu. No! Kate? Co tu ty pohledáváš? Nalo, vím, prosím tě, vím, jak se cítíš. Cože? I já jsem jednou něco zvorala. V minulosti. Co jsi zvorala? Jestli mi to nechceš říct, tak já to chápu. Ne, počkej. Řeknu ti to. Poslouchám? Víš... Já nemůžu. Kate. Řekni mi to, prosím, nikomu jinému to neřeknu. Ale hodně by ti to poranilo, i možná ostatní. No? Dobře. Jednou kdysi jsem pracovala pro tu firmu, která vás unesla. Počkat, hele. Chceš mi říci, že jsi jako pracovala pro toho Jacksona a ty ostatní? Jo. A nejen to. Co? Byla jsem jejich... Co? Byla jsem jejich velitelka. Takže oni tě poslouchali? Jo. Ale... Víš... Proč jsi tam chodila? No, já... Ani nevím, prostě jsem chtěla být zlá. Ale teď už jsem hodná. Jo, takhle. Co? Počkat. Jasně. Takže ty se na celou dobu snažíš podvádět s nima? S nima? Ne, takhle to vůbec není. Nesahaj na mě. Jsi zrůda, víš to, ale Nalo, já nechci to vysvětlit. Ne! Nic si vysvětlit nenechám. Au! Kate, co to tady? Kate? V pohodě? Jsi v pohodě? No tak, Kate. Haló. Rosie? Pojď se mnou. Holky! Něco se stalo, Kate. Slyšela jsem jenom výkřik. A něco se jí stalo. Moje hvězda. Službám, co se děje? Kate! Postarám se o ní. Máme tady nahoře lépčednu. Ty jen? Ano. Připrav prosím. No, jsi zdravotní sestřička, takže... Kate? Nebojte. Bude o ní postarám.
holky, jak se to stalo? To my nevíme. Nela utekla a... Kde je Nela? Nelo? Tady mám mašličky, já se hnedka vrátím. To jsou problémy, to mi povídejte. Nalo? Nalo? Kde jsi? Nalo? No tak. Rosie? Nalo? Co se děje? Víš, nechce se mi to říkat. A kde jsi byla a co? Ty jsi poranila Kate? Jo, zaslouží si to. Tomuhle nerozumím. Proč jsi ji uhodila? Je to na dlouhé vysvětování. Je to zrůda. Není, Nelo. Pomohla nám, jo, ale podvádí nás celou dobu. Nás tahle firma podvádí. Zamysli se, ty blbko. Blbko? Promiň, Rosie. To jsem nechtěla. Víš ty co? Hele, něco si ujasníme. Chceš se se mnou ještě pořád kamarádit? Ne, chceš se se mnou pořád ještě kamarádit? No, já... Co? Nechceš, co? A víš to co, trhni si nohu. Za všechno může ty tajný agentky. Kdyby jsme nebyli ty tajný agentky, tak by se tady to nestalo. A já za to snad můžu, chtěli jsme povolat Ince. Ale ještě jim to stěžujeme. A víš ty co? Kašlu na nějaký tajný agentky. No? Co je? Chceš si to snad vzít, tak si to vem. Co se to s tebou stalo? Holky! Oh, Rosie! Hele, kde je Nela? Už jste se usmířili, co? Nela! Ne. To je Nalina hvězda? Jo. Už není s námi v týmu. Říkala, že tajný agentky jsou prostě blbý. Co? Jo, přesně tady to řekla. A zmačkala i tady tu hvězdu. Už s námi nechce bejt. Kvůli Kate. Teď Kate je tak hodná. Proč jí nevěří, sakra? To já nevím. Teď nás varovala i před Zoe. Co se děje s Nalou? Není v našem týmu. Cože? Není v našem týmu? Není, odešla. Ale... Co to? Ona si sundala svoji hvězdu. Jo. Už s námi asi nechce být kámoška. Říkala, že kdyby se nezapojila kvůli tobě, Inko, do těch tajných agentek, tak by se tohle nikdy nestalo. Ale teď zachraňujeme svět? Teda... No... Málem jsme byli my mrtví, ale...
Nala. Není v našem týmu. Okay.